Vítejte v ukázkovém rodinném domě INELS s plně funkčním systémem INELS Multimédia. Systém INELS Multimédia přináší svým uživatelům zcela novou dimenzi bydlení. Díky inteligentní elektroinstalaci můžete doslova ovládat svůj dům. Vaše elektrospotřebiče, vytápění, osvětlení, žaluzie, zabezpečení či ovládání multimédií. Na jednotlivé možnosti se nyní podívejme podrobněji. Celý systém lze pohodlně a jednoduše ovládat pomocí gyroovladače, který nahradí všechny ostatní běžné dálkové ovladače. Díky jedinému ovladači tak máte pod kontrolou celý dům. V přehledném menu si vyberte oblast, kterou potřebujete. Prohlížejte si fotografie. Poslouchejte hudbu. Oblíbené hudební nahrávky stejně jako fotografie a filmy máte uloženy v centrálním úložišti dat. Máte k nim tedy přístup z kteréhokoliv místa ve vašem domě. Dívejte se na televizi. Nebo si odpočiňte u svého oblíbeného filmu. Celý dům může být rozdělen na několik zón, většinou podle místností. V každé zóně lze pak funkce systému INELS využívat odděleně. Jedinečnou funkcí systému je funkce Multiroom. Ta vám dovolí sledovat film nebo poslouchat hudbu nejen kdekoliv v domě, ale vždy od toho správného okamžiku. Na film se tedy můžete začít dívat v obývacím pokoji a usnout při něm v ložnici. A nebo dětem pusťte jejich oblíbenou pohádku přímo z obýváku. Představte si, že se spuštěním filmu se upraví světelná atmosféra, teplota v místnosti, zatáhnou se žaluzie, zesilovač se přepne do filmového režimu. To vše systém INELS Multimédia díky scénickým funkcím dokáže. Regulace teploty je běžně ovládaná u každého topného systému. V našem domě jde o mnohem víc než o regulaci. Z jednoho místa lze nastavit libovolnou teplotu, řídit tepelnou pohodu či snížit teplotu ve zrovna neobydlených místnostech. Modul světla slouží mimo jiné k úpravám intenzity světel. Lze definovat světelné scény, různé intenzity osvětlení nebo řídit osvětlení v jednotlivých místnostech. Samozřejmě to platí i o venkovních světlech. Kromě osvětlení lze v tomto modulu ovládat i další funkce ze systému INELS podle toho, které máte nainstalované a dostupné. V půdorysu místností lze kromě osvětlení pracovat i s dalšími instalovanými prvky, například žaluziemi, zavlažováním zahrady, nebo aktivovat alarm ve vybraných místnostech, či v případě potřeby zabezpečit celý dům. Takže můžete bez starostí odjet. INELS Multimédia se o váš dům zkrátka postará. Modul kamera zobrazuje v dlaždicovém pohledu obraz až z 9 kamer. Libovolnou kameru lze zobrazit přes celou plochu televize a pokud to kamera umožňuje, lze obraz posouvat a zvětšovat či zmenšovat. Ovládat elektroinstalaci můžete přes mobil nebo internet. Máte tak pořád plnou kontrolu nad děním ve vašem domě. Ani internet, který je dnes nedílnou součástí života, v systému INELS Multimédia nechybí. Surfujte, komunikujte, hledejte, bavte se. Systém v případě potřeby vypnete jediným kliknutím, i když vypnutí není ten správný výraz. Dál se stará o váš dům, topí, svítí, hlídá, bdí nad vaší bezpečností, zkrátka je s vámi. INELS Multimédia, váš dům vás má rád a nepřestane vás bavit.